Dámy a pánové, dobrý ráno, jak můžete vidět. Podle mýho uše jsou, tak ano, dneska je to fakt dobrý ráno. Ale stejně jsem vstal podstatně díl, než jsem chtěl. Dal jsem si budíka dneska na 6 ráno. Nebo takhle. Zkusil jsem nějakou tu novou funkci, co na iOSu je už třeba půl roku. Tam jsou ty soustředění, tak jsem si tam dal soustředění na spánek. S tím, že tam jsem si nastavil potom i večerku a budíček, a ten budík nefungoval. Takže funkce to je hezká, ale budu se držet s tou tradiční, kdy prostě má budík na maximální volume, nejvíc agresivní vyzvanění, který tam je, a funguje to. Takže nevím, jestli dneska stihnu úplně všechno, co jsem chtěl. Protože jak jsem říkal ve včerejším vlogu, tak za prvý chtěl jsem udělat reakce na ten Nintendo Direct, chtěl jsem udělat unboxing na ten Xbox. Zároveň bych rád skrouhnul ten skluz s Dave vlogama. Do toho bych tady chtěl uklidit, potřebuji jít na zásilkovnu, potřebuji jít na poštu, potřebuji jít nakoupit, protože tady není nic jídlu. Do toho chci streamovat ten Horizon Zero Dawn. Do toho chci ještě se stříhat další jako videa, mystery boxy, vole, Lego videa, prostě všechno možný. Chyba bych se na kanál chci něco stříhnout a prostě já nevím, hej, já nemám vůbec čas, normálně. Ten Wobbly Line, co jsme točili s Tadášem, máme 3 díly, chci to střihnout. Vůbec nevím, na co se vrhnout dřív. Pravděpodobně jako první město udělám je, že se zkultivuju. Jo. To bylo jako teďka jsem si byl vyčistit zuby, to je krásný, ale to na hlavě, takhle nemůžu fungovat dneska. Dám si něco ke snídani, udělám čajíček, zkultivuju si hlavu a pravděpodobně vlíknu na ten direct. A to jsem ještě dneska chtěl točit Pokémony. Toho Arceuse. Ach, jo, dámy a pánové, já nevím, co mám dělat. Ach, nevím. Vyspal jsem se krásně, by the way, to jako jo. Ale nevím, co jí dělat dřív. Dneska fakt absolutně nestíhám a je to nejvíc hektický ever. Bože, smrdí hovno. Já jsem chtěl hezký záběr. Blimey.